dalšího videa a tohle video je Ježíní trojka, jej, nikdo to nečekal, že bude Ježíní trojka, nebo všichni to čekali, ale nevěděli kdy, takže tohle je Ježíní trojka, uděláme si tu tenhle quest a pár raceů, takže takový ježdění, nudnější ježdění, koho to nebude bavit, tak ať si prosím na to nedívá, než aby za to dali dislajky. Ještě jedna informace na začátek, bych vás chtěla požádat, abyste si nekupovali věci, třeba jako já, kdybych byla vaše oblíbená youtuberka, nebo tak ať si nekupujete věci, jako já, jako chci mi kopírovat hrozně super, já budu věci jako ona, jo. Ale jako tomu klidně skončím, kdybych viděla, že to někdo to, když někdo ladí úplně stejně a má úplně stejný koně, takže kdo se chce ladit jako já, tak já smažu všechny videa a skončím, takže asi tak nějak, takže byli jste upozorněni, takže jdeme na ježdění. My teď vlastně musíme do Fifgrow, pojedeme přepravákem, proč? Protože hrozný youtuberek jezdí nějaký líný jezdí přepravákem, nebo jak to říct? No, líný, někteří jsou rádi, že jezdí, normálně jako jezdí jako takhle na koni, ale někteří jezdí přepravákem a mezi ním patřím já. Takže asi tak nějak. A sakra to se seká, ne? To se zdá jenom mě. Jako já jsem byla vidět, že pizza, takže. No uvidíme, jak to bude. Tak, Fifgrow Village. Já nemám málo Starcoinů, ale tak to neřešte. Jsem si jich kupovala pár. Jedeme, no tak. A jedem za tím malým skřítkem Andy, jestli někdo neví, kdo to je, tak se to hned prostě rozvíjí, takže tady je takhle Fifgrow, super, že? Možná budete slyšet takový malinký cvakání, ale já teď jsem si pořídila nový myš, nebo myš, to je teďky myš, takže nějak to neřešte. Jedem za tím Endym teda. Tak a jsme tu, toto je teda Andy a jinak já už jsem si v něj udělala takový jeden dobrovolný úkol, že jsem měla očipovat ovce a to jsem chtěla udělat ježdění, ale neviděla jsem, kde je Silverglade Mine, takže takovýhle skřítek a jako James, ride down to Silverglade Mine. Takže teď zase jedeme do Silverglade a máme tam vzít nějaký prkna. Já budu drastit Fort Pintě, ale dáme si přepravu do Silverglade a ne do Steveka. Jinak já jsem si vyhledala na Google, kde je Silverglade Mine, protože já jsem to nevěděla, takže teoreticky to ježdění by nebylo vlastně nic, takže tak no. Už jsme teda na Steveku, jej, no. A teda jdem k tomu mineu a já se ozvu asi až u toho mineu. Takže po dlouhý době já vás tady zase zdravím, ne to zní divně, prostě už jsme tady v tom mineu. Hledala jsem to asi 2 hodiny, ale tak to neřešte kvůli vám. A tady to někde je, tady v tom, tady kde jsem teď já vlastně blízko Fifgrow, tak jak nějak vidíte, tady vidíte i Silverglade Mines. Takže prostě tak. A tady si máme vyzvednout nějaký prkna, jak nám psal Andy. Hle, ano, tak. Tady máme ty prkna. Jo, máme se brát 3 teda. Takže ty tady určitě budou. Já jsem v tomhle mineu jednou byla, ale hledala jsem to podle YouTube nebo Google, Silverglade Mine vlastně, Silverglade Mine, takže asi tak. Tady máme další a hned vidím další. Tak, Red Timber se to jmenuje tak nějak. Takže jedeme zase k Andymu. Tak, jsme skoro u Andyho. A jenom jsem chtěla říct, že se nedivte, že tady budeme dělat jeden quest, ale já samozřejmě úplně rychlá. S kámoškou si děláme všechny questy, máme i nějaký stejně nějak, takže nedivte, takže tu máme jenom jeden quest. Co máme dělat? Use the hammer you got. Andy planks and place chicken coop should be. A já vůbec nevím, kde má být ten chicken coop. Ale tuším jedno místečko. Tady, jo, tady to je teda. Slezeme z koníka. Já nevím, jestli to máme dělat s koněm, ale co se stane? Building, já jsem tak šikovná v tom Star Stable. To je pěkný pro ty slípky. Aspoň jim z tohohle toho fakt nezdrhnou. Jo. Ano, hrozně přeskakuju ty questy, že všechno nedělám s váma, ale víte, kolik by toho bylo, víte, kolik by ani bylo ježín, to si nedoká. Je to představit, já jsem každý den na SSO. Felicity. Kde je Felicity? Minka, já nemyslím ve Fifgrow. Jdeme zkusit Fifgrow. Tak, jsme u Felicity. The sheep fences, the sheep can't sleep. Ježiš, toho máme těch dobrovolných úkolů. Tak to by teda bylo všechno vlastně z Andyho úkolu. Že asi má nějaké ty slepice. Nějak nic nepsala, ne? Nebo co? Felicit's chicken nets. Jo, takže tady uděláme ještě asi ovcím, já nevím, ty jak psala. Use the, yes, tak. A to je vlastně tady u Andyho, jak jsme byli, tak vlastně to, když to odklikám tohle, help Andy by lighting. Tak jo, takže tady ty 2 dobrovolné questy si tady uděláme, dokud jsme ve Fifgrow, Race, už tu nemám hotové, takže ty si taky když tak zajedu, ale asi mimo kameru. Takže tak.
Tak, nechci to nějak furt stříhat. Takže stejně jak se až u Andyho. Tak a jsme teda tu a jdeme něco opravovat. Tak co na to potřebujeme? Ano, to je to světlo. Oni prý kvůli tomu nemůžou spát, že asi se jim zdá, že nejsou v bezpečí třeba. Já je naprosto chápu. Tak přece jenom jsou to ovce prostě. Tady teda ještě tu máme. Tady máme rozbitý plot. Tak ten takhle hezky vyvěsíme. Tak. Nevím, jestli tohle je rozbitý plot, nebo to je jako průchod. Ne, dobrý. Tady zapálíme. Jo, ale jako nevadí mi tyhle questy, popravdě. Tak za to dostáváte prostě tu reputaci, abyste měli tu důvěru vlastně, takže mě ty questy popravdě ani jako nevadí. Možná někdo nenávidí tyhle questy, ale mě nevadí. A ještě tady nějaké asi světlo mám zapálit, jo, tam ještě světlo. Potom je teda tam ty Felicity, že už jsem to dodělala. Takže jedem ty Felicity, že už jsme to teda dodělali a jdem úplně době. Já budu říkat, že jedem, ale prostě tak. A jsme skoro u ní, tak. Tam vidíte nějakýho širáka zase. Všude jsou pomalu, že širáci teda byli, teď jich tu moc není. A už tu máme teda buď na zítřek, anebo stay at night at Fort Quinta, jasně. V Grow. A tyhle ty questy jsou na reputaci. Ano, hodně dobrých questů. A tenhle ten je na zítra. Tady je taky na zítra. A tady máme u nějaký London. Tak si to jdem teda udělat. Takže jedem teda do Vinery, nebo říkejte si to tomu, jak chcete. Já tomu popravdě říkám Vinery, takže a je to tak, tady teda jedem. Takže jsme v Silverkle, ještě mě napadlo, že u toho Jamesa možná bude to zase reputaci, anebo na zítra. A tady to je na reputaci, to je na zítra a zkoukneme ještě u Jamese. Teď jedem teda za nějakou nějakým London u nějakého Merliho. U Merlis Farm, takže se ozvu zase až tam. Je to quest vlastně u tohohle, který má tady na ty holce, ty ovce, nějaký pasáčka si. Catch 6 rabbits fast as you can. To si dělá srandu, ale jako race. To je race? Jako fakt? Musela králík? Tak, máme to hotový, jako chudáčci králíčci, já miluji horavce a upřímně jsou to chudáčci, že jsem je chytala, ale ano, je to quest. A tohle bude Catch 12 fast finished. Aha, oni teď to budou teda vlastně racy a já je nechci chytat. Jenom, a to hlavně jenom za 125 XP. Takže já to nechci chytat, ty zvířátka. To fakt jenom, kdybych neměla co dělat na tom, tak si je chytím. Teď jenom teda pick up a kouknu se za tím Jamesem, popravdě. Takže uvidíme, co nám tam zase ten James přichystal. Ježišmane, už mám dneska stable dost, já už jsem dělala dneska všechny questy, které šly. Jako chci mít dneska ještě v levelu 12. Co bych mohla stihnout, protože to chci stihnout, takže hele, u něj mám ještě quest, to ne. Co to je? Money vanished, end of the world. Aha, to je jako co zase za quest. Help James to find his wallet. Ne, zase musím něco hledat. Bože. Ach jo. Já to střihnu a ukážu vám jenom, kde to bylo. Vlastně tenhle quest spočívá v tom, že musíte najít všechny ty místa, které on potřebuje. Protože vlastně tu máte jako searching a že tu máte search 3 ze 7 například, jo, to takový jenom, kdo by si myslel, že jako mu ukážu, kde to je a že to tam jako je a ne, musíte najít všechny ty místa. Takže jenom, abyste jako říkali, že vám chci udělat něco špatného, ne, nechci, nebo něco takového. Jinak pozor na to, nějaké jsou i na věži, takže určitě hledejte i ve věžích, protože tam je taky pravděpodobnost, že už se mu dá po celý Fort Quintě a potom už jsou na víc samozřejmě jenom věže, takže pozor na to. Takže moje poslední bylo teda tady, takhle na tom balkónku a záleží taky, jak to najdete, takže asi tak, musíte najít vlastně všechno, protože mu potom musíte vlastně vyřídit, že jste nic nenašli. Takže asi James bude zklamaný, že jsem mu to nenašla, ale to byl quest, takže asi tak. Jsme tu, wallet done. Fruity tail, aha. Follow the trail of Fruity if you can find James' phone. Jo, jasně, takže teď máme si sledovat to ovoce a schválně si najdeme Jamesův telefon. Podle mě by si měl hlídat telefon sám a potom si ho i hledat sám, kdyby ho ztratil. Jenom je to můj názor, takže asi tak.
A už skoro mám jeho telefon, nebo jak to říci? Tu je ten quest s opicí. Super. Ona asi vzala nějaká opice, nebo já nevím. Já jsem to viděla u Glory, když mám. Aha, to není quest s opicí, to je jenom, že mám chtít opici. Tak, když máme splněný, tady. Aha, to je tyhle. Já myslím, že nějak okolo 15 levelů máme quest, nějaký čarovnický s turistama, a nevím, Izabel, jo, aha, dobrý. To je ona, měla bych si zvykat. Tady to odklikáme, return to stolen goods, aha. Takže a tohle vlastně ukradla ta opice a my bychom to měli vrátit asi těm prodejcům. Jo. Takže vlastně teď tohle musíme vrátit vlastně těm prodejcům. A nakonec to vrátíme i Jamesovi. Bylo to vlastně ten chlap v obchodu a security a James. Takže tím jsme to teda vrátili, takže měla být spokojený. Já dělám vlastně všechny questy za den, abych měla pokoj prostě, abych nezaostávala prostě. Ano, slyšíte zvuky v pozadí, ale to jsou zvířátka moje. Takový opičky, ale nemám doma opici. Hydronoid cards, Dan Izabel. Jako on zase něco hledat, takže super. Měli jsme vlastně chytit 12 kartiček, takže asi tak. Tady jdeme. Izabel Fake. Ona jako nás učila opice. Practice card, tady talk to. Co? Aha. Nějaký trik máme. No, to už si to hned udělat taky sami, takže takhle budu stříhat. Jste vlastně být na tom jednom místě a furt červat, dokud se vám to nepovedlo. Nějaký trik prostě. Give James the payment. Aha. Jo, jasně. A teď dáme to Jamesovi a asi to z questu bude už všechno. Takže asi tak. Bude možná to trošku dělat lagy, ale já nevím. Natáčím při té dobré grafice a přes 30 fps. Tak, tady teda James. Co se to zase děje? Dobré. Jo. Takže tady takhle vám zaplatíme, pane Everyone Love Magic, jo, give the permission papers to Izabela. Asi, že jí máme zase, vypadá jak smlouva na mýho polníka. Hashtag super. Hodně, bude to zrychlený video, trošičku zrychlený, abyste mi i rozuměli. Jo. Did I pass? I passed. Škoda. Jsi prošla, peči za boss. Jorvik Village. Až v Jorviku, dobrý. U Derka nějakého. Derka. A já vím, kdo to je, takže Stevka. Jsme tu. A asi si říkáte, že jsem hrozně líný člověk, ale jo, já jsem hrozně líný člověk. Máme mu to jenom předat a zase jet určitě do Fort Pinty, že jo. Ano, opět jít do Fort Pinty, ale to dělám jednoduše a chytře. Koukejte, co mi dal na zadek. Idiot. Někoho musím najít, jo? Ach jo, nebo u Jamese se vsadím. Já vím, to možná dělat ten trik a dostanu ten divný klobouček, ale ne, to dělá vlastně Glory, která je asi a level 15. Takže teoreticky to nemůžu já dělat. No možná třeba je to nějaký narozeninový quest, který dělají potom všichni. Třeba. To já fakt nevím. Ach jo, to jsou hrozně dlouhý questy. Fill the rockets. Isabel. Jo. Mám takový pocit, že to asi děláme. To, co dělala Glory, když jsem dělala to její video. Já nevím, kolika to měla levelu. Možná byla na jejím účtě. Ale tohle jsem už někdy viděla. Ty čarodejnice. Čarodejnice, to říká moje babička. To je jedno. Tak, hotovo, jdeme to teda dát. Jdeme to teda dát. Tie the fools together. Ano, a nějakou asi rachejtli máme vybouchnout, takže to nedělala Glory. Takže když oni tak vržou ty osmáci, no bože. Jo, tohle je ten poslední quest. Já už jiný nechci dělat, ale ne, to je ten, který dělá Glory, možná na Sofii, jak o ní furt mluví. Nebo ne furt, jak o ní prostě mluví. Tak, další je hotovo. Bože. Jo. Měli jsme vlastně rozdat pozvánky těm všem, kteří jsou tady, nebo ne všem. A jak to říct, prostě nějakým lidem, aby přišli na show magickou. Jasně, a všechno jsem připravila já a ona prostě dostane všechnu slávu. No to je jedno, mě nejde o slávu tady, pitomej kůň. Tak, tak jo, to je až na zítřek, takže super. Takže já už půjdu ukončit to video. Tak jo, a z tohohle z trojky by to bylo všechno. Udělali jsme tu spoustu questů, takže snad se vám video líbilo. Určitě zanechte like, nebo třeba odběr na mém kanále. A já se teda s vámi loučím a čus.